Teď zrovna jsme v laboratoři virtuální a rozšířené reality a máme tu nejrůznější zařízení, které jsou právě potřeba pro implementaci a testování pro studenty s tady tou technologií, jako je například hloubkové kamery, jsou to nebo zařízení pro snímání pohybu, sférické kamery a nejrůznější náhlavní soupravy, ať už pro virtuální nebo pro rozšířenou realitu, ale jejich jména nebudu vyjmenovávat. Tak my tady pracujeme, nebo spíš studenti tady pracují na velice zajímavých projektech, protože my se snažíme hodně zakomponovávat studenty do naší práce, jak bakalářského, tak magisterského studia. A teď třeba vyrábíme interaktivní exponát s využitím virtuální reality pro Muzeum hlavního města Prahy, kde si návštěvník muzea vyzkouší, jak Antonín Langwell vytvářel model okolo roku 1830 a vyzkouší si práci s nástroji, které teoreticky tehdy používal pro tvorbu Langwellova modelu. Nebo další zajímavý projekt taky souvisí s tímto projektem je, že vytváříme multiprojekční systém právě také pro muzeum. Ono totiž Muzeum hlavního města Prahy za 2 roky znovu otevírá budovu na Florenci. A tady ty exponáty by měly být takovým jako hlavním highlightem, který oni tam budou ukazovat a tím budou otevírat vlastně tu budovu. Což je velice zajímavá příležitost pro studenty, protože ty jejich práce budou skutku použité někde v reálu a budou si s nimi doopravdy hrát lidé a budou se na ně dívat.